jsem pro ní moc dobrý. Nakonec toho bude litovat. No, kámo, musím jít znovu k očaři. Čtu komiks o komařím muži a je rozmazaný. Zkus si vzít 3D brýle. Komáři, komáři jsou všude. Dále. Cody? Bailey? Woody? Pardon, chtěl jsem hrát s váma. Když už spolu nechodíme, chci ti vrátit tvé věci. Vážně? Jo, myslím, že budeš chtít svou grafickou kalkulačku, kalkulačku na fyziku, kalkulačku na algebru. No, potřebuješ kalkulačku, aby se spočítal, kolik jich máš. No, mám ji, jenom tuhle tu nepůjčuju. Když už jsi tu, taky mám pár tvých věcí. Ty jsi měl moji valchu? Cvičil jsem, abych tě překvapil, ale to už asi nebude potřeba. Rozhodně se mi nebude stýskat pohraní na džbán. Mně nebude chybět, jak jsem si musela desinfikovat tvář, než jsi mi dal pusu. Víš, kolik mikrobů žije na lidské tváři? Ne, neví to nikdo kromě tebe a je to divný. Proto radši nemám holku. Jasně, proto. Život na moři. Příběh Krysy. Dostala jsem jedničku za strom s penězi. Nejsou na něm peníze. Byly, když jsem ho odevzdávala. Hele, Cody, dostali jsme jedničku za vědecký projekt. Ráda se stalo. Kam to s Buckem jdeš? Do své kajuty. To asi ne. On půjde se mnou. Ne tak rychle. Patří mi víc než tobě. No to ne. Má jméno, záleží mi na něm. Záleží? S tím jménem si moc kreativní nebyla. Jak to, že ne? Když mi bylo 10, měla jsem zuby jako on. Pust ho, hned! Ne, vrát ho, mi pust. Ho, je můj. Maminko, nemáš právo mi tak brát. Co se tu děje? Zavolali mě kvůli rušení pořádku. Dík, že jsi přišel tak rychle. O co se tady hádáte? Dohadujeme se, kdo si nechal laboratorní krysu Buka. Ahoj, maličký. Pojď sem. Líbím se mu. Dává mi pusinky. Jen ti olizuje omáčku z kravaty. Můžeš mi ho prosím vrátit? Ne, nedávej ho, Cody mu, dej ho ne, mě. Jsem zodpovědnější. Vy dva se koukejte hned uklidnit. Potřebuju posily v laboratoři. Nemáš vysílačku, mluvíš si do ramene. A dost, kezdi, mladíku. Co to? Klídek, Kirby. Máš pravdu. Pardon. Když vidím nepravosti, ozve se ve mně kurz prohlídače na výletních lodích. Nebyl to online kurz? Jo. Musel jsem si vymyslet uživatelský jméno a heslo. Dalo mi to zabrat. Když se nemůžete dohodnout, komu krysa patří, možná byste měli nechat rozhodnout zodpovědnou, nestranou třetí osobu. Skvělej nápad, Woody. Rád se toho ujmu. No, to by šlo. Určitě si vybereš mě. Ne, vybere mě. Nevyberu nikoho z vás, dokud si vás oba dva pořádně neprošetřím. Mezitím se o toho drobečka postarám já. Je, podívej se na ty fousky. Au!